ty jsi ten zrádce, netvore. Pozor, chlapci, bude se střílet. Nebojte se, policie jde na ně. Zbyste oba, kryjeme vám ústup. Vem si poklad ve věži, Nel, je pro tebe, ti. Ne, zůstanu zde. Vždycky jsem se bál, že mi odejdeš. A vidíš, půjdu já. Nikolasi. A nejdem spolu. Nikolasi. Už se setměl. Je noc. Běž, Angeliko, běž. Uteč. Drahý Nikolasi. Uteč. Drahý Nikolasi. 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 Nechte mě, co si myslíte? Ticho, já neřeči. Nechci vám, já nejsem Němka. Co si myslíte, já nejsem prostitutka. Zavřete ji taky. Sergente, bereme ještě jednu, sebrali uvěžené. Dobrá, takových popazíží je. Jděte, dejte jí dolů mezi ostatní. Všechny děvky napravo, zbičovat, zmrzkat a na pranýř. Muži nalevo, pojedou na galeje. Denně prodávám u Nového mostu fialky a růže. Mlč! Jsi děvka jako my a dostaneš ještě navíc od nás. No, považ se. Tady rozkazuju já, jako na věžiné. Na Věžinel, blázníš nebo co? Tam se roztahuje Rodogon a jeho banda. Sebral všechno, co tam ještě zbylo.